Jeden by řekl, že v naší české kotlině nás už nic nového nepřekvapí. To by ale byla hrubá chyba. Existuje to totiž společenství, které posledních několik let pečlivě sleduje. Na první pohled se může zdát, že se tito jedinci od běžného Homo sapiens sapiens vůbec neliší. Když se ale podíváme blíže, zdání klame. Vědci se domnívají, že se jedná o jedinečný druh, který má speciálně vyvinuté dovednosti k řízení staveb a stavebních procesů. Celým názvem se tento zvláštní druh nazývá konzultační inženýr nebo konzultační technik. My mu říkáme jednoduše konzultant. Kde se konzultanti vzali? Vše nasvědčuje postupné, avšak poměrně rychlé evoluci z drobné konzultační činnosti, kdy mladí konzultantíčci postupně rostou zkušenostmi v dospělé krále ekosystému řízení staveb a digitalizace stavebnictví. Zajímavé je geolokační seskupování tohoto druhu. Největší koncentrace konzultantů se nachází v sídle společnosti Contract Management na pražském Pankráci. Avšak hrdá hrstka přebývá i v tvrdých podmínkách severočeského Liberce. www.contractmanagement.cz